Rastání já jdu nakoupit dolů, něco si koupím a... Jo? Tak. Dobře. Víče. Jo, počkej. Jo? A nezapomeň dívat na zvířátka, jo? Jo, jo, dobrý. Koupit tam pivo, aspoň jedno. Jo. Já si koupím. Tak se tady měj, jo? Ahoj. Já přijdu za chvíli, jo? Jo. Ty, brdo, podívej se na to. Ty mě ani neřekneš, že nemám boty, nebo co? Já jsem nekoukal, já jsem koukal na tebe, co mi říkáš. To není možný, to podívej se, já dlouho má jeho nočkrátě. Podívej se, Bože, tady mám ani boty. Já jsem na něj nekoukal, já koukám. To je něco teda. To je teda. To už. No to je něco teda. Ještě, ještě zapomneš peníze, jak jsi. No, tak. Tak já jdu, jo. Ahoj, zeď. Margita Steliková.